Startovní číslo 35, Jirka Terš a Pavel Vítové, startující pod hlavičkou Automoto klubu Pačejo a opět jedna ze škod favorit 136L. Se startovním číslem 35, nějakých třída kategorie E1 je pravděpodobně tou nejlépe obsazenou, tou třídou s největší konkurencí v rámci domácího šampionátu. Takže já myslím, že to vůbec nevadí. Oh.
zápasí startující za automotoklub Pačejov Jiří Terš a Pavel Vítovec. A klatovská posádka, Jirka Terš junior, Pavel Vítovec, dovezli Škodu Taurus až na cílovou rampu. No a následovat bude další domácí posádka startující za Pošimovský.